Datel, teda Datel, kontroverzní influencer, youtuber, účastník reality show Lighthouse, zápasník v Clash of the Stars, muž s dluhy a insolvencí a nově i nastávající otec. Tohle všechno je Datel, vlastním jménem Marek Valášek. Jak ale vypadaly jeho začátky a jak se z mladého kluka natáčejícího Shakes and Fidget stal influencer propagující sázkové poradenství nezletilým divákům? O tom ovšem si popovídáme v dnešním videu, kde vás vezmu na krátkou procházku historií. Takže se pohodlně usaďte, nahoďte mi odběr, dejte like na tohle video a rovněž nezapomeňte dát follow na Insta. Jdeme na to! Datel se na začátku své YouTubeové kariéry vril lidem do paměti hlavně svými pranky a několika skandály. Svůj YouTube kanál si založil v roce 2014, a to ve 14 letech. V této době byl v Česku YouTube ještě docela v plenkách a nevypadalo to tak, jako teď. Točilo se zkrátka tak nějak všechno. A hlavně v tu dobu jeli let's playe. A přesně to dělal i 14-letý Datel, který si vybral hru Shakes and Fidget. Ano, v roce 2014 stačilo k radosti tahle málo. Většinou se videa ani moc nestříhala a na nějakou přeeditovanou úžasnou pouť internetem nikdo ani nepomyslel. Ach, jaké krásné zlaté časy českého YouTube. Takže ahoj lidi, já vás zdravím u tohoto videa ze hry Shakes and Fidget a chtěl bych začít asi tím, že opět začínám točit videa, nevím jestli někteří znáte, jestli někteří ne. Na mém kanálu mám už 700 odběratelů, ale je to z důvodu, že už jsem dřív točil videa a vlogy a teď bych chtěl opět začít natáčet, nebo Sofa Game jsem ještě netočil, ale chtěl bych začít natáčet jakoby Sofa Game a Minecraft. Takže já bych začal u toho Sofa Game a podíval bych se na tuto postavu na světě 4 a podíváme se do zbrojírny a do čeráku, jestli nám tady něco nepadlo, ale asi spíš ne, protože máme tady epiky, teda většinu. No, takže opět nic. A tak začal bych, ale u toho fakt bych začal tím, že tady máme vysavač úplně luxusní epic, který mi padl. Nádhera, že? Tu dobu se na nějaký Shure mikrofon za 10 000 kašlalo. Prostě se vzal první mikrák připojený ke sluchátkům z Lidla, za 100 pade a jelo se. A v tu dobu bylo Shakes and Fidget fakt banger. A hráli to snad všichni. A víte, co byl taky banger? První vlog od Datla. Opět. Žádnej střih, k tomu štěkající psi v pozadí, ale koho to sere, že jo? Content je zkrátka content. Já vás zdravím u mýho prvního vlogu. A čím bych začal? Dneska si probereme 1, 2, 3, 4, 5, 6 témat. Takže čím bych začal? Začal bych tím, proč... Ne, začal bych tím, že vás vídám. Takže... Mám tady psa, takže tady budou štěkat. Chvíli počkáme. Takže to není slyšet. Ale čím bych začal? Takže začneme tím, že já bych vám řekl, jak se jmenuju vlastně. Já se jmenuju Marek, ale jakoby v oblasti her, Sofa Game a těchto věcí, nebo prostě jakoby herní jméno moje je Datel. Datel. Ne tenhle Datel. Tenhle Datel ne. Vypadni, pryč. Dobrý. Co challenge? Říkají vám něco challenge? Že ne? Že jo? Vaše odpověď není důležitá. Koho ale určitě znáte, je Sheriff Tonda, teda Vidrail. Proč ho zmiňuji? Protože dřív byla scéna tak malá, že skoro všichni youtubeři v Česku se znali a tak nějak spolupracovali. A přesně to dělali i Vidrail s Datlem v této monstrózní challenge. Takže v Žumledi já vás vítám u nového challenge a dneska tady je se mnou. Vidrail. A dneska budeme dělat challenge. Oh yeah. Takže máme tady monstra smíchanýho s mlíkem. Se nemáme smíchaný. Nemáme to smíchaný, budeme to míchat, ale představat těchto dvou chudí smíchaných dohromady. Už budeme vyvolávat průjem teďka, jo? Kokos. Tady jsou díry, ty kokos. Máme speciálně rozdělané mlíko. Je tam plavě moucha. Hej, já to tam nechám. Já nevím, jestli to uvidíte. Ne, vole, nebudu hovado, nebudu žádat mouky. Nech tam mouku. Dobrý. Tak my tady máme oba takhle, kolik to je, 3 deci? Hej, prostě neřeš to, ještě nás sprdnou, tyjo, že to není 3 deci. Jsou to 2 litry. 2 litrový kelímek.
Monster s mlíkem, to byl prostě peak contentu v té době. Datlův největší úspěch ale nezpůsobilo ani hraní Shakes and Fidget, ani jeho vlogy a ani challenge v pití Monstra s mlíkem. Jak se teda stal opravdu úspěšným? Podobně jako všichni tvůrci dneska. Prostě někoho vykradl. Přesněji řečeno vykradl content od vlády, který dříve dělal prank cally. Co jsou to prank cally? To uvidíte za moment, protože právě jeden takový prank call si připravil Datel s jeho kamarádem Jenisem. Ano, s tím Jenisem, co vyhrál Lighthouse. Tohle byl rok 2014 a vy si užijte tento skvost právě teď. Jo. Já bych se chtěl jenom zeptat nebo nahlásit, já jsem byl okraden od Citronek. No bylo to takhle, já jsem šel do obchodu v Penny, koupil jsem si čaj s citronkem a vlastně když jsem ho doma po otevření otevřel, tak tam ten citronek nebyl. To šlo tak, které prodejnu jste si to koupil? Penny. Ale město, prodejnu konkrétní. Praha, Michim. Prosím vás, ještě jednou, přesně potřebuju město a ulici. Dobrý den, u telefonu Ondřej Kovalčok. Já bych se chtěl zeptat, můžu podat u vás reklamaci? Pane Kovalčoku, reklamace se standardně podávají osobně na prodejně. O co konkrétně se prosím jedná? Já vám řeknu, o co půjde a jestli byste to jako mohla, jestli by to šlo řešit. Já jsem si koupil u vás na prodejně Lidl, koupil jsem si čaj s jahodama, jahodový čaj. Já jsem ten čaj rozdělal. A tam nebyly jahody. Já byl okraden o jahody. V pořádku, tak v tomto případě, pokud máte účtenku, potřebné dostavit se přímo na prodejnu a tam se reklamaci uplatnit u budoucího prodejny. A já přinesu účtenka od čaj a já dostat jahody. Co další věcí, která Datlovi pomohla, byl další druh videí, který v té době fakt letěl. A to byly různé ásky. Jasně, někdo dělá ásky doteď, ale dřív to dělal doslova každej. Byl to content absolutně zadarmo, protože jste klidně mohli natočit 20 videí, ve kterých se vás fanoušci na něco ptali a většinou se samozřejmě jednalo o otázky, které se neustále opakovaly. Jako například, jak se máš, kolik ti je let? Kde bydlíš? Co tě přivedlo k YouTube? Kdy bude další video? Plánuješ něco nového? A tak dále, a tak dále. Díky tomu se zkrátka dalo každý týden vydat video víceméně bez práce. K tomu samozřejmě patřily i další challenge nebo ochutnávky jídel. Ale ne žádný promakaný ochutnávky z restaurací jako od Demežráta. Dřív prostě stačilo vzít Nutellu a tu ochutnat. Datel měl k tomu všemu další výhodu a to byl jeho mladší brácha. Každej ví, že jakmile nejste ve videu sami, tak to zkrátka baví lidi víc. A proto se teď koukneme na ochutnávku jídel v podání Datla a jeho mladšího bratra. Co to je? To je jogurt. Ne. Jaká pomazánka? Může to rozdělat? Jo. Musí čuchnout? Jo. Nutella. No, není to úplně Nutella. Ale je to něco takového, co se má. Jo, je to jako Nutella, ještě k tomu něco přidej. Nutella s oříškama. Ne. A jsi blízko. S oříškama, s medem. Ne. Já nevím. Co to je? Nebo, já to uhádnu. Ale je to prostě něco jako Nutella, mažeš se to. Docela roztomilé, že? Tohle ale ještě nebylo nic tak převratného. Kdy se to teda všechno zlomilo? Kdy přišel ten výbuch? Jak se z nevinného Datla s bráchou stalo to, co je z Datla dnes? Přelomový byl pravděpodobně rok 2015, kdy se Datel chtěl nějak odlišit, začal dospívat a chtěl přijít s nějakou novou imidží. A vymyslel hashtag Žijeme život. Takže všem lidi, já vás vítám u novýho videa, tohle bude takový video, který byste u mě vůbec nečekali. A abych řekl pravdu, tak já bych u sebe tohle video taky nečekal. Možná ještě včera bych neřekl, že něco takového natočím nebo že něco takového udělám. Možná už teď říkáte něco, že něco se vám změnilo, něco vám na mě nesedí, ale k tomu se dostaneme až za chvíli. Tohle bude fakt takový video, který fakt se prosím zkoukněte celý, než začnete psát nějaký vaše moudra o tom, že já mluvím tady něco o životě, přitom je, já nevím, 17 let, takže o tom nic nevím a takový, ale. Fakt nejdřív prosím zkoukněte celý tohle video a pak až pište vaše názory.
Prostě jsem pochopil jednu věc. V téhle době má většina lidí špatné priority pro život. Jaký jsou v dnešní době priority pro život? Vzhled, abyste měli majetek, abyste prostě dokazovali, jaký jste borec, abyste prostě zapadali do party, abyste prostě... Všimli jste si toho, že všechno, co jsem tady řekl, tak zatím ukazuje na to, že vlastně většina lidí, který, hlavně mladých lidí, co teď žijou, tak se vlastně bojí ukázat svoji pravou tvář a baví a bojí se vlastně bejt sami sebou. Většina lidí v dnešní době se bojí ukázat svoji pravou tvář kvůli tomu, že se bojí, že by je většina lidí odsoudila. Podívejte se na to, jak vypadá ten dnešní svět. Každý chce být jako tenhle, jako ten druhej a vlastně každý se snaží opičit o tom druhém. Prostě v dnešní době je strašně špatný model toho, co je správný. Každý si myslí, že abyste byli jakoby dobrý člověk, tak na to potřebujete mít, já nevím, Nike, Adidas, mít hatry od Adidasu, mít auto od Mercedesu, jezdit v luxusní Audině. Ale strašně se v téhle době zapomíná na to, že ten člověk by měl být sám sebou. Strašně málo lidí v dnešní době se dokáže fakt chovat tak, jak by se choval doopravdy, kdyby prostě kolem sebe nebyl obklopený těma hodně připadáma špatnýma lidma. Abyste tak nějak pochopili, o čem tady chci dneska mluvit, tak vám řeknu něco z mýho života, co mě vlastně poznamenalo i k tomu, abych o tom prostě měl nějaký právo mluvit, abych fakt věděl, co tady říkám. Když jsem chodil na základku od první až do 8. třídy, tak jsem byl takovej... Fakt jsem se nestaral o to, jak vypadám, bylo mi fakt jedno, co si o mě ostatní myslej. Já nosil takhle dlouhý vlasy a úplně prostě líbilo se mi, že mám dlouhý vlasy, prostě úplně jsem z toho byl happy, choval jsem se tak, jak je to bavilo. Nosil jsem na sobě tričko od Vietnamců a úplně prostě pohoda. Jenže pak mě začalo mrzet, prostě že nevím, že ostatní se chovají jinak, že já nejsem s něma, že k ním tak nějak nezapadám. Tak jsem se od 8. třídy dost změnil, začal jsem si kupovat v té době začaly běžet takový ty barevný džiny a takový věci. A já jsem právě začal podlíhat tomu, že jsem si myslel, že není správný, že jsem sám sebou. Ale myslel jsem si, že správně bejt takové, jak jsou ostatní. A začal jsem se snažit bejt jako oni. Snažil jsem se o to, abych se zapadnul k ním do party, nevím, prostě ostříhal jsem se. A to, co mě fakt jakoby naplňovalo, tak to jenom ztratilo smysl. A smysl pro mě byl to jenom, abych prostě byl stejný jako ostatní. A slyšíte to, o čem tady mluvím? V tu chvíli jsem začal bejt něco, co nejsem. Což je vlastně většina lidí. I když si to teď nepřiznáte, jako když vám je 13 let, já se vám nedivím, já bych se to taky nepřiznal. Tak prostě hrajete většina z vás, prostě já ještě nedávno, nebo já nevím, už jsem se teď postupně začal uvědomovat. Prostě v té, kdy jsem se začal hrát na něco, na co nejsem. No a takhle se to táhlo, pak jsem začal točit na YouTube, což byla věc, která mě fakt jako baví a baví mě doteď. A v tu dobu tak to nějak začalo, prostě najednou z toho kluka, který se na nic nehrál a byl sám sebou, se stal frajírek, chápete? A najednou prostě jsem začal mít víc kamarádů, najednou se mnou chtěl bavit víc lidí, nějak jsem tomu podlehnul. V tu chvíli mě to i naplňovalo, jako říkal jsem si, dobrý, jako byl jsem v tu dobu fakt jako šťastný. Podívejte, jak si získáváte v téhle době přátelé, tím, že si hrajete na něco, co nejste. Je škoda, že jsem tehdy nezůstal tím obyčejným klukem, jaký jsem byl dřív a... Ta dnešní doba mě prostě donutila si na něco hrát. Jelikož mám taťku, který si v životě hodně tím prošel a prostě občas si o tom povídáme a to. A já jsem si dal tak, já nevím, to všechno tak nějak dohromady, tak mi došlo. Že prostě, k čemu vám bude, že si budete hrát něco, na co nejste, budete úplně, budete stejně jak tamhle dalších 10 kluků vedle vás, nebo jestli ne 100 tisíce. A nebudete nějak vyšnívat v davu, ale budete si myslet, že jste frajer. Tohle není to, co by v dnešní době lidi ocenili. V dnešní době lidi ocenějí upřímného člověka. Člověka, který má fakt srdce a dokáže... Těžký vám to tady vysvětlit prostě v jednom videu. Ale teď jsem fakt dospěl díky tomu, co jsem zažil už jak na ty základce. Tak jsem prostě dospěl k závěru, že už mě fakt nezajímá, jak vypadám. Protože většina z vás ví, že já jsem si právě potrpěl na tom vzhledu, na tom, jak vypadám, na mojí vizáži. A je mi to jedno. Fakt mi to už je jedno. Žijeme v dnešní době. V době plné lží, bez cílů a s pocitem, že v dnešní době nemůžeme nic dokázat. Proč? Podívejte se kolem sebe. Sám tu teď stojím a cítím jenom demotivaci. Každý z nás má na to dokázat velké věci. Každý jsme v základu stejný, ale proč?
Proč se někdo dokáže dostat na samý vrchol a ostatní stojí kolem něj a nemůžou dokázat to stejné jak on? Odpověď je lehká. Lidé kolem vás vám nedovolí tomu věřit. Tomu, že dokážete něco víc než oni. Teď si položme otázku. Stojí nám za to jim věřit? Chcete dělat to, co oni? Žít bez cílů? Nastoupit do práce, která vás nebaví? A nevědět, co je zábava a život? Stát se otrokem dnešní doby? Já si myslím, že ne. Je lepší jít sám, než jít s davem, který jde špatnou cestou. Podívejte se na to, jak dnes žije velká většina lidí. Neřekl bych, že žije, ale spíš přežívá. Vidíte to den o denně. Sednete si do metra a vidíte, jak ty lidi nemají chuť žít. Jsou znechucený tím, co dělají. Víte, co je pak ale nejhorší? Nemůžete s tím takměr nic dělat. Protože získáte nějakou jistotu příjmu. Nemůžete si pak říct, zkusím dělat to, co mě baví. Protože se bojíte, že přijdete i o to málo, co máte. A bojíte se, abyste neskončili na ulici. Teď si položme otázku. Proč věříme tomu davu, který nám říká, že na to nemáme, když ten samotný dav to nedokázal? Teď, když máme možnost stát a něco dělat, využijme toho. Mluvím z vlastní zkušenosti. Tehdy, když se mi všichni smáli, když se smáli tomu, co dělám a říkali, že to nemá žádný smysl, že to nikam nedotáhnu, tak já jim nevěřil. Snažil jsem se jim nevěřit. A i přes všechny pády jsem se postavil a díky tomu se teď všichni na mě díváte a vidíte toto video. Na začátku vždy musíte něco obětovat a hlavně tomu věřit. Když tomu nebudete věřit a nebude vás to bavit, tak to děláte zbytečně. Ale vždy se v davu musí najít ten člověk. Člověk, který bude mít sílu se smát ostatním, i přesto, že se oni budou smát jemu. Když se budete snažit něco dokázat, tak vám většina nebude věřit. Ale když to jednoho dne překonáte, tak vy budete motivace pro lidi, kteří vám nevěřili. V dnešní době je potřeba lidí, kteří mají motivaci a chuť změnit svět. V dnešní době převládá zlo a nenávist. A hodně lidí si myslí, že je dobré být stejní jako oni. Jinakže nezapadnou. Opak je ale smutnou pravdou. V dnešní době jsou cenní ty lidi. Ty lidi, kteří mají city, umí naslouchat a pomoct. Teď si položme otázku. Nestojí to za to se teď kousnout, snažit si něco dokázat, dělat to, co nás baví, i s menším rizikem ztráty, než pak za 10 let být otrokem. Otrokem, který nemá možnost něco udělat, stát se pak člověkem bez cílů a pocity, že se těšíte, až to skončí. Žiješ jenom jednou, tak zkus žít. Žít tak, ať když naposled zavřeš oči, tak s pocitem, že jsi něco dokázal. A ne s pocitem, že jsi něco musel dělat, něco, co tě nebavilo. Protože na konci nezměníš začátek, který ti zkazilo to, že jsi poslouchal lidi kolem sebe. Dojemné, že? A teď si určitě říkáte, sakra, ten datel se změnil a teď to úplně rozjel, ne? Začal dělat nový content a prostě tam házel banger za bangerem. Akorát, že vůbec. Takže všem lidi, já vás vítám u novýho let's play a dneska to je let's play na tuhle hru. Já vím, že si říkáte, datle, co blázníš, ty normálně let's play netočíš. Jenže tohle nebude klasický let's play, protože já si myslím, že to bude stát za to, protože jsem viděl, že tuhle hru točil už pár youtuberů, myslím, že i v zahraničí. Tohle bylo doslova 3 dny po vydání videa s hashtagem Žijeme život. Žádná změna, akorát teď u toho občas řekl nějakou deep hlášku a tvářil se, jako že žije život a změnil se. Ale počkat, změna snad nastane, ne? No, spíš ne, ale v roce 2016 přišlo něco úchvatného, převratného, dechberoucího a to Žijeme život 2. V dnešním videu bych vám chtěl ukázat něco, co se vám říkal minulý rok. Tehdy se to dokázalo dost lidí vzít k srdci a něco si z toho vzít. Chci vám tady dneska o tom něco říct, protože mi přijde, že dost lidí na to zapomíná. Myslíte si, že jsem se za rok změnil? Myslíte si, že kdybych to tak hrotil a byla pravda, že vzhled je pro mě furt důležitý, že bych nosil na hlavě tuhle tu žlutou palici? K tomu můžu říct akorát tohle. Chci, abyste se nad sebou zamysleli. Možná si říkáte,
proč tohle Dattel dělal? O co mu šlo? No, už v tu dobu si totiž lidi na internetu Dattela všimli a začali si z něho tak trochu utahovat. A největší srandu si z něho dělala současná legenda YouTube a reakcí, a to Pita TV. Pita už byl naštván z toho, co se dělo na dřívějším YouTube, a rozhodl se poukázat na to, že například Dattel a Matěj a dalších několik YouTuberů, například Denis TV, natáčí obsah, který občas není tak úplně vhodný pro tu cílovku, pro kterou natáčí. Protože ať se vám to líbí nebo ne, na většinu YouTuberů se zkrátka koukalo a i v současnosti koukají převážně děti. No a dřív začala taková super móda v tvorbě videí, kdy někteří YouTubeři, včetně Dattela, dělali super věc, a to tu, že stírali losy. Výborně. Mám 20 vyhranou! Máme tady něco extra. Černou perlu, tu jsme snad ještě nikdy neměli přímě. Funguje to zase tak, tady jsou jakoby výherní čísla, který se třem a musí se nám pak objevit v těchto dole a podle toho bychom vyhráli tu výhru pod tím. No a v tom už zasáhl Pita TV a svou tvorbou se rozhodl ukázat, co si o kontentu, kde stíráte losy a hrajete pofidérní výherní automaty na plyšáky, myslí. Takže ahoj lidi, moje jméno je Petr Kraus. Dnes bych vám chtěl vyprávět svůj příběh. Ale abyste tento příběh pochopili, musíme se podívat do minulosti. Celé to začalo nevinně. Točil jsem videa pro své diváky. Stíral jsem výherní losy a lidem se to líbilo. Má videa měly spoustu palců nahoru, spoustu shlédnutí. Dělal jsem jedno video za druhým, ale už ne kvůli divákům, ale kvůli sobě. Postupem času se z mé zábavy stala má závislost. Ze začátku bylo vše super. Byl jsem králem večírků, jel jsem celou Prahu na dlani. Potoky šampaňského tekly po mém těle. Řídil jsem drahá a krásná auta. A peníze se jen hrnuly. Jednoduše, žil jsem sen každého mladého kluka. Bohužel, jak už to u závislosti bývá, tak losy nebyly dost. Postupem času jsem začal propadat i sportce a příležitostně jsem hrál bingo. Šlo to se mnou opravdu rychle z kopce. Byl jsem bez peněz a opravdu rychle jsem zjistil, jak zlí lidé dokáží být. Že nepomohou člověku v nouzi, který si potřebuje setřít svůj los. A jak už jsem říkal, do téhle doby neměl Dattel moc lidí, kteří by ho nějak zvlášť kritizovali. A jelikož na kritiku nebyl zvyklý, tak si to samozřejmě vzal osobně a tím začal vznikat přesně ty videa, jako žijeme život, ve kterých říkal, jak máte mít svůj názor, protože samozřejmě fanoušci od Pity začali Dattelovi psát nehezké komentáře s názorama na tento rádoby gamble content od Dattela. Dattel si to tedy vzal osobně, ale samozřejmě ani na minutu ho nenapadlo, že stírání losů není úplně super content pro malé děti. A máme tu rok 2016 a tím přichází spor Dattel versus Ikaro. Jak to celé začalo? Jelikož Ikaro si samozřejmě všiml toho, že je populární dělat si srandu z Dattela, tak se k tomu chtěl přidat a samozřejmě se na této vlně svést. Ikaro to ale tak trošku přehnal a překročil hranici, minimálně tu Dattelovu. Photoshopoval Dattela do nehezkých fotek a ano, dá se říct, že ta sranda byla tak trochu na hraně. Dattelovi se to samozřejmě nelíbilo, ale Ikaro i tak pokračoval a měl například nevhodné narážky na Dattelovu přítelkyni. A jak všichni známe Dattela, tak víme, že on je docela horká hlava. A v tu dobu už tak trochu začal chodit do posilovny a řekl si, že bude super nápad, když přijede za Ikarem osobně a tam mu způsobem svým vlastním vysvětlí, že tahle se teda chovat nebude. Teď to můžete vidět. A do toho vlastně zveřejnil moje číslo. Moc dobře věděl, že to je moje číslo. A normálně ho zveřejnil, takže do toho ještě vlastně udělal i to, že vyfotoshopoval jednu fotku, kterou vydával za moji vlastně jako... Protože jsem každý nebyl poznal, že je Photoshop. Dattel to Ikarovi vysvětlil hezky ručně. A tímto se Dattel opět krásně zapsal do naší historie YouTube a my můžeme v klidu ukončit rok 2016. A následuje samozřejmě rok 2017. Dattel pokračoval v natáčení prank callů, samozřejmě žil život a pak najednou BOOM! Přišlo video, ve kterém Dattel začal žebrat o peníze. To už trochu zavání současností, že? Že by už tu dobu měl Dattel dluhy. No pokud ano, tak si rozhodně nevybral super přístup k tomu, jak získat peníze. Ostatně můžete posoudit sami. Druhá věc, která se stala v mém životě, tak bylo to, že jsem musel někomu pomoct. Těžko se mi tohle bude vysvětlovat, těžko vám tohle to budu říkat. Nebudu se cítit asi úplně dobře, byl bych rád, když se tohle někomu, tahle ta část videa někomu nebude líbit, tak fakt hrozně moc ocením, když třeba to bude jenom ignorovat. A to je i co se týče YouTuberů a naší scény.
protože pro mě to je dost osobní věc. Jak říkám, musel jsem někomu pomoct, šlo o finanční pomoc z mý stránky. Nebudu tady prostě říkat, jestli to byl kamarád, nebo jestli to byla rodina, nebo jestli to byl nějaký známý. Byl to prostě někdo z takovejhlech lidí. A byl to někdo z lidí, který mi je hodně blízký. A když mi někdo takhle hodně blízký napsal, že má problém, ve který mu hrozí, že by mu to mohlo, když to řeknu, zkazit celý život, tak jsem ani minutu neváhal. A co se týče finanční stránky, tak jsem do toho vrazil, co jsem mohl, co se týče mý pomoci. Což mě dostalo i do takové špatné situace, ale já jsem s tou situací počítal, byl jsem s tím vyrovnaný, že se to zvládne, protože nebudu vám hát, peníze nejsou malý peníze, jsou z toho slušný peníze, protože já se jako snažím ještě, co se týče různých spoluprácí a takhle, ale to vám říkám na rovinu, když dělám nějakou spolupráci, ale nepočítal jsem, že nastanou věci typu, že se začnu teď stěhovat, že budu muset zaplatit x věcí kolem toho, všechno to budu hradit v podstatě já. A do toho se mi pár věcí z techniky, prostě kdyby to spadlo, prostě když to řeknu, prostě když se mohlo něco posrat, tak se to posralo všechno hezky dohromady a hodilo mě to do takový špatný finanční situace, když to takhle řeknu na rovinu, z který se do pár měsíců snad v pohodě dostanu, věřím tomu, že jo, ale v tuhle chvíli by mi pomohlo, kdyby někdo z vás mi mohl pomoct, když to řeknu takhle na rovinu. Ale chtěl bych to vzít formou toho, že tady nechci žebrat o to, aby mi někdo z vás posílal peníze, když nechce. Chtěl bych to brát tak, jestli tady je prostě nějaká skupina mých fanoušků, kterým se prostě moje videa fakt tak líbí, že by mě chtěli finančně podpořit. A stálo by jim to za to mi něco poslat, když to přirovnám například, když se vám líbí nějaký streamer a pošlete mu donate, tak když někomu se líbí moje videa a poslal by mi donate, tohle je ta chvíle, kdy já to ocením úplně nejvíc a normálně bych to ani nechtěl, protože, ale v tuhle chvíli říkám, kdyby mi to někdo chtěl poslat za to, že se mu líbí moje videa, že mě sleduje dlouhou dobu a chtěl by podpořit mě jako osobu a pomoct mi v tuhle situaci a to tady nemluvím o velkých částkách, každá koruna prostě se počítá, tak by mi to udělalo teď asi úplně největší radost. Nechci to tady dál rozbírat, protože se mi to neříká lehko. Není nad to, že brát o peníze a u toho mluvit do pozlaceného mikráku. No ale to v roce 2017 nebylo všechno, bylo toho víc. Například Datel a jeho konflikt na táboře. Na táboře s malým klukem. Tenhle kluk si nechal od Datla podepsat toaleťák a pak s ním udělal přesně to, co se s toaleťákem dělá a vytřel si s ním zádel. No, Datel to neunesl a do kluka strčil. Opakuji, že šlo o malýho kluka a Datel je v reálu docela velký týpek. To byla kauza, která se nějakou dobu řešila a v tom přišla další super kauza a tou byla žaloba na Datla a to od starého známého pana Ikara. Jelikož Datel je samozřejmě chytrý klučina a celý incident, kdy napadá Ikara, si natočil, tak u soudu prohrál a dostal pokutu ve výši 15 000 korun za ublížení na zdraví v nedbalosti a výtržení. Následovalo období, kdy Datel vyzýval na zápas lidi, jako je třeba Mike Jepán. Později společně s Jenisem rozjeli sérii pranků, kde se prankovali navzájem. Rovněž dělal reakce. To ale není už nic tak zajímavého a proto se velice rychle přesuneme do roku 2021. Ano, tušíte správně, jdeme na Lighthouse. Celá nová reality show, kde zavřete několik influencerů do jednoho baráku a sledujete, co se tam bude dít a co budou spolu vyvádět. A že se Datel navyváděl. Do Lighthouse totiž nenastoupil pouze on, ale i Adam Kajumi, na kterého Datel do té doby dělal plno reakcí. V Lighthouse se ale určitě staly dvě zásadní věci. Tou první byla jeho ukázka věrnosti a to v podobě toho, kdy Datel podvedl svou přítelkyní s další účastníci Lighthouse a to s Bárou. Ano, s tou Bárou, se kterou je doteď a čeká s ní miminko. Nádherný způsob seznámení, že? Každopádně tento drb prozradil právě Adam Kajumi, což samozřejmě vztahu mezi ním a Datlem úplně nepomohlo. Čau ty ubožáku. Adame. Je to normální takhle lhát, jako na internetu? Datle, už to bylo. Ne, vlastně. Se tě ptám, přijde to normální? Datle. Jseš na sebe pyšnej, nenávidí tě celý národ. Jseš spokojený, ty vole. Jsem tě v těch dílech to jseš bude. Jseš úplná nula, ty jsi úplně ulhaná nula. V těch dílech to bude, tak tady no, jasně.
Ty jsi úplná krysa ulhaná. Nastalo milion vyjádření od Datla, kdy neustále týzoval, že teď už řekne úplnou pravdu. Ale vlastně to jenom okecával a pak vydal další vyjádření a další. Produkce Lighthouse dokonce pozvala Datlovu bývalou přímo do Lighthouse. Ono oblečení poznalo, že to není žádná z holek. No dobrý, už to sundejte, prosím vás. Oj! Marek. No to čak. Hej, dobrý ráno. Aha. Cože? Ahoj. Ahoj. Já jsem přišla se vyjádřit, abych měla taky nějaký prostor, protože mi bohužel nebyl poskytnut. Čau. Ahoj. A když jsem chtěla už vlastně něco říct, tak to bylo z nějaký strany vždycky přerušený, abych třeba nedělala nějaký zbytečný problémy. Já teda chci říct, já tady nejsem jako z důvodu, abych tady dělala nějaký rozbroje nebo to, ale jako pokud se tady to všechno řeší, tak já jako ráda k tomu třeba řeknu nějaký svůj názor. Já si myslím, že se k tomu musím prostě nějak postavit, protože mně přijde, že Marek si neuvědomuje, jak mě to moc zasáhlo a to mě asi na tom nejvíc mrzí, no, že on si to prostě neumí uvědomit. Jdeme ale na tu druhou a to nejzásadnější událost, která se stala. Už v tu dobu se internetem šířila zpráva o tom, že Datel má finanční problémy a dokonce má i insolvenci. No a tvůrci Lighthouse se rozhodli, že je tohle super věc, kterou by mohli použít. A proto při jedné ze soutěží přišli s otázkou. Kdo dluží v insolvenci přes milion korun? Cože? Cože? To si děláte prd. Si děláte srandu, ale už ne. Tak to já nebudu dělat nic. Já nebudu odpovídat. Aha. Jak vidíte, Marek není dokonalý. Datel tohle samozřejmě neunesl a jak všichni víme, tak příběh o jeho dluhách se táhne až do současnosti. My se ale ještě nepřesuneme do současnosti a místo toho se koukneme na rok 2021, kdy přišel vznik nové fighterské organizace, a to Clash of the Stars. Datel zde měl několik zápasů a skoro vždy zápasil v main eventech. V tu dobu už i soud řešil, že Datel asi tak trochu zatajuje svoje příjmy. Datel tvrdil, že za zápas v Clashi dostal pouze nějakých 30 tisíc korun, i když už bylo známo, že lidi, kteří byli v kartě o dost níže, dostávali mnohem víc. Kolik jste vůbec dostali za Clash? Za dvojku a za jedničku? Já nevím, jestli to můžem přímo říct. No začneš? Tak začni. Hele, já jsem původně myslel, že dostanem 30 tisíc třeba. Pak já jsem do toho chtěl jít jako za každý podmínek, protože jak jsem říkal, fakt jsem to chtěl zkusit. A dostal jsem třeba okolo 150 tisíc. Co víc, on tohle všechno napsal i soudu, a to v neúplně ideální podobě. Všechny zprávy soudu vypadaly jak od malého kluka a ještě ke všemu se všem snažil namluvit, že veškeré jeho drahé oblečení, dovolené a další věci platí jeho přítelkyně Bára a on je pouze dostává darem. V současnosti to vypadá, že Datla bude čekat exekuce, jelikož soud mu insolvenci zrušil na základě nekalých úmyslů dlužníka. Datlova historie je opravdu bohatá a kdo ví, co nás s ním ještě čeká. On sám čeká v tuto chvíli s jeho přítelkyní Bárou dítě. To je věc, do které se já nehodlám v žádném případě pouštět, protože tu rozhodně nehodlám shazovat Datlovy schopnosti jakožto otce a jeho ještě nenarozené dítě si rozhodně nezaslouží nějaký zbytečný hejt. My Datla osobně neznáme a já nemám v plánu zasahovat jeho nejslabší místo. Poslední kauza od Datla je braní steroidů. To nemusíme úplně rozpitvávat. Na těchto dvou fatkách můžete vidět zásadní rozdíl v jeho stavbě těla a každý určitě pozná, že zkrátka a jednoduše určitě sype. Ostatně k tomuto se vyjadřoval i youtuber jménem Natypony, který toto krásně rozebral. Já vám moc děkuju za shlédnutí tohoto videa a pokud se vám líbilo, tak mi dejte like, nezapomeňte na odběr a do komentářů mi můžete napsat, jaký máte názor na Datla vy. Mějte se krásně, čau!